Hezký dobrý den. Vítám vás u 12. dílu Vesmírných výzev. V dnešním díle si připomeneme srpnové události v kosmonautice. Tenhle díl bude ale svým způsobem výjimečný. Bude se totiž věnovat jedinému tématu. Poruše a následné opravě chladícího systému na ISS. Všechno začalo krátce po půlnoci 1. srpna, kdy posádku probudil poplach. Jeden ze dvou nezávislých chladících okruhů přestal pracovat. Astronauti tak museli vypnout všechny přístroje, které nejsou bezpodmínečně nutné pro chod stanice, a zbývající systémy přepojili na druhý okruh. Po krátké době se ukázalo, že za všechno může porucha na čerpadle, které se stará o cirkulaci čpavku v chladícím potrubí. Bylo jasné, že se poškozená pumpa musí neprodleně vyměnit. Pokud by totiž selhal i druhý chladící okruh, musela by posádka stanici opustit. But Mark Safradini is staying optimistic. The neutral buoyancy laboratory facility near NASA's Johnson Space Center is wearing the spacesuit with the red stripes and Coleman practice the removal of. NASA okamžitě začala výstup trénovat v ohromném bazénu a získaná data posílala na stanici. Už od začátku bylo jasné, že takhle velká oprava se během jediného výstupu nestihne. První výstup se několikrát odkládal. Nakonec čekal na dvojici Douglas Wheelock, Tracy Colwell Dysonová v sobotu 7. srpna. Výstup ale provázely velké problémy. Jedna čpavková hadice nešla vytáhnout. A když se to Wheelockovi konečně podařilo, začal z ní tryskat čpavek, který kontaminoval její skafandry. Astronauti proto hadici upevnili zpátky a výstup ukončili. Kvůli dekontaminaci se nakonec celý výstup protáhl na 8 hodin a 3 minuty, což je na ISS historický rekord. I přesto ale nesplnili všechny plánované úkoly. Druhý výstup čekal na stejnou dvojici ve středu 11. srpna. Tentokrát šlo všechno jako po másle. Díky uzavření ventilu už strucující hlavice žádný čpavek neunikal a proto mohli astronauti povolit i šrouby, které čerpadlo drží na stanici. S pomocí robotické paže pak poškozenou pumpu přesunuli jinam a začali se věnovat přípravám náhradní pumpy. Tu na ISS dopravil v roce 2007 raketoplán Atlantis. Tento výstup trval 7 hodin a 26 minut a astronauti během něj splnili všechny plánované úkoly. Poslední výstup přišel na řadu v pondělí 16. srpna. Opět s pomocí robotické paže přemístili novou pumpu na nosník S1 a následně ji přišroubovali ke konstrukci a propojili kabely se stanicí. Z řídícího střediska přišla povzbuzující zpráva. Čerpadlo pracuje jak má. Pak už věci nabrali rychlý spád. Wheelock připojil 4 čpavkové hadice a tím bylo hotovo. Dvojici ještě chvíli pracovala na dalších drobných úkolech a po 7 hodinách a 20 minutách výstup úspěšně ukončila. Chladící krize byla s odstupem času vyhodnocena jako největší problém v historii celé mezinárodní vesmírné stanice. 16 dní se ISS spoléhala jen na jediný chladící okruh. Oprava vadné pumpy zabrala 3 výstupy do volného kosmu a trvala dohromady 22 hodin a 49 minut. Astronauts
Řídící středisko by ale rádo poslalo poškozenou pumpu dolů, aby se na ní mohli podívat odborníci. Čerpadlo mělo vydržet minimálně 100 000 hodin provozu. Porouchalo se ale už po 80 000 hodinách. Kvůli rozměrům 170x120x90 cm bude ale velmi těžké dostat pumpu na zemi. Takovou práci totiž zvládnou jen raketoplány. Ale protože s poruchou nikdo dopředu nepočítal, není v nich zatím pro pumpu místo. Doufejme, že se to nakonec podaří a příčina této poruchy už nebude neznámá. Dvanáctý díl vesmírných výzev je skoro u konce a já doufám, že se vám aspoň trošku líbil. Za měsíc se můžete těšit na další díl, který bude mapovat události ze září. Do té doby se těším na slyšenou. Okay. Coming to Venus? No. I'm here.